I'd like to call you on the way home. Another precious call to waste on my mouth. My chance is tugging me by the shoulder, but there's no one home to let you in or let me out. There's still a lot in the love. I saw a face so close to mine in Chelsea Market. There's something about her. Já jsem zajišťoval komunikaci s Plymouth a s plymouthskou radnicí pro naše emisaře a povedlo se mi ve spolupráci s paní učitelkou Tkáčovou a s panem Kamilem Plačkem a nějakým způsobem dohodnout termín meetingu virtuálního videokonference, na kterou jsme se jako emisaři připojili. A mohli jsme díky tomu odprezentovat jejím účastníkům, zástupcům města Plymouth a především vlastně hlavnímu řediteli vzdělávání v Plymouth, panu Mingu Zhangovi, co děláme, kdo jsme a čím se zabýváme. Byla nám posléze nabídnuta další spolupráce, další možnost kontaktu vlastně plymouthské radnice a zároveň také asistence při měření některé z plymouthských ulic.
vedle mě se nachází model lodi Mayflower, na kterém odjeli otcové poutníci hledat štěstí za Atlantským oceánem a odjeli kolonizovat nový svět. It's November 1620 and Mayflower is just leaving, so farewell guys! Jak vidíte, jsme v Plymouth, v městě v jižní Anglii, kde skupinka emisařů dokončuje projekt zaměřený na světelné znečištění, který byl součástí programu Erasmus+. Díky koronaviru jsme projekt museli několikrát prodloužit a dostali jsme se tady až vlastně po Brexitu a už v novém programu, ale věříme, že vlastně cíle projektu jsme splnili a věříme, že budeme i v novém programu dál spolupracovat už s jinou školou, s jiným městem a jiným státem.